Krásný den, milí diváci. Dnešní magazín bude poměrně krátký, i když velmi obsáhlý. Ohlédneme se za největší událostí podzimu, burčákovými slavnostmi roku 2023. Čtvrteční program jsme vám představili už v minulém magazínu, ale výkony místních měly takový úspěch, že vůbec neuškodí podívat se na ně znovu. Hustopeče se bavili ve velkém stylu. Páteční otevírání Mázhausů okořenilo hledání kvasinky vinné i urputná kontrola kvality burčáku Horenskou radou. Díky koncertu kapely Větry Zihu se pak návštěvníci začali rozcházet až v hluboké noci. Sobotní program korunovalo krásné slunečné počasí, které přímo vybízelo k návštěvě Dukelského náměstí i přilehlých uliček. Na každém koutku byl k vidění nějaký program a návštěvníci se skvěle bavili. Dnešní burčákový speciál je u konce a my se budeme moci věnovat i jiným tématům. Už v dalším magazínu se podíváme na návštěvu hejtmana, gymnáziu nebo na opravu ulice Dvořákova. Budu se těšit. Na viděnou.